Dobrý den, vítám vás po určité době zase zpátky u Dutého zrcadla. Minule jste si měli vyzkoušet všechny vlastnosti, které Duté zrcadlo je schopno poskytnout. Víte, že vlastnosti obrazu jsou závislé na tom, kde máte předmět. A víte, jaké všechny situace mohou nastat. Jestli to opravdu víte, si ukážem u následujícího příkladu. Máme duté zrcadlo s poloměrem křivosti 30 cm. Takže R rovná se 30 cm. Vy víte, že ve všech příkladech a rovnicích počítáme s ohniskovou vzdáleností. Takže duté zrcadlo má ohniskovou vzdálenost 15 cm. A teď ten vlastní příklad. Tak. Za prvé, kam umístíte předmět, aby vznikl obraz třikrát zmenšený? Za druhé, kam umístíte předmět, aby vznikl obraz neskutečný, dvakrát zvětšený? A za třetí, kam umístíte předmět, aby vznikl obraz skutečný, dvakrát zvětšený? Takže máme tři části. Všimli jste si, že v té první jsem dala údaj jenom z hlediska velikosti. U těch dalších jsem řekla i další vlastnost, je-li skutečný nebo neskutečný. Hned si ukážeme proč. Vy z těchto informací byste měli být schopni určit hodnotu příčného zvětšení. Když je třikrát zmenšený, tak Z zvolíte, zatím se budeme bavit o čísle, 1/3. Teď, když projedete ty své zápisky z toho minulého příkladu, tak víte, že pokud duté zrcadlo vám poskytne zmenšený obraz, tak je vždycky skutečný, tím pádem nepřímý. A v ten okamžik příčné zvětšení musí být záporné. Takže Z bude -1/3. No a teď už jenom spočítáme. Takže k výpočtu použijete vzoreček, který jsme si uváděli pro výpočet příčného zvětšení. Mínus před zlomkem a s čárkou mínus F lomeno F. Dosadíme, co můžeme. Takže za Z -1/3. Mínus a s čárkou mínus 15 lomeno 15. Teď pozor na mínusy před zlomkem, takže vynásobíme mínus jedničkou, zbavíme se tak mínusu před zlomkem, no a už počítáme dál. Takže třetina krát 15 je 5, se rovná a s čárkou mínus 15. A z téhleté rovnice nám vyjde a s čárkou rovná se 20 cm. Otázka ale nebyla, kde nám vznikne obraz, ale otázka byla, kam máme umístit předmět. Takže druhý vztah pro výpočet příčného zvětšení. Z se rovná mínus a s čárkou lomeno a. Dosadíme a spočítáme. Takže zase -1/3 se rovná mínus zlomek a s čárkou je 20 lomeno a. Zbavíme se mínusů a a nám vyjde 60 cm. Takže 60 cm před toto duté zrcadlo, když umístíte předmět, tak obraz bude třikrát zmenšený. Takže to je ta první část. Jdeme na druhou.
Zet má, nebo obraz má být dvakrát zvětšený a neskutečný. Takže zase začneme hodnotou příčného zvětšení. Když má být dvakrát větší, tak ta číselná hodnota je 2. Má být neskutečný. Neskutečný znamená, že bude přímý. Když je obraz přímý, tak příčné zvětšení je kladné. Takže plus 2. No a teď počítáme stejným způsobem. Takže zase využijeme tohodle toho vzorečku pro výpočet A s čárkou. Já už ho nebudu opisovat, budu jenom dosazovat. Takže 2 se rovná minus zlomek A s čárkou minus 15 lomeno 15. Zbavíme se zlomku, takže vynásobíme 15. 30 se rovná, a pozor, máme tady mínus před zlomkovou čarou, takže nezapomeneme otočit znaménka u obou členů toho čitatele. Takže mínus A s čárkou, mínus mínus nám dá plus 15. No a teď už jenom dopočítáme A s čárkou. A vyjde nám minus 15 cm. Vidíte, je to v pořádku. Obraz má být neskutečný a vy víte z té dříve uvedené znaménkové konvence, že když je obraz neskutečný, tak A s čárkou je záporné, což nám tady vyšlo. No a dopočítáme zase s využitím tohodle toho definičního vztahu, kam dáme ten předmět. Takže už zase budu jenom dosazovat. 2 se rovná minus zlomek, v čitateli A s čárkou, takže minus 15 lomeno A. Minus minus nám dá plus a A nám vychází 7,5 cm. Tenhle okamžik zase vás odkazuju na ty příklady, které jste řešili předtím. Víte, kdy získáte neskutečný obraz? Když předmět dáte do vzdálenosti, která je menší, než je ohnisková vzdálenost. Ohnisková vzdálenost tohoto zrcadla je 15 cm a dáváme předmět 7,5 cm před to zrcadlo. Takže zase to vychází. No a jdeme na poslední situaci. Dvakrát zvětšený obraz a ten má být skutečný. Takže zase správně zvolit Z. Číslo 2 zůstává a má být skutečný, tedy nepřímý. V tenhle okamžik víte, že příčné zvětšení má být záporné. Takže Z v našem případě bude méně 2. No a zase už jenom využijeme tenhle ten první definiční vztah, abychom spočítali A s čárkou. Takže zase budu jenom dosazovat. Minus 2 se rovná minus zlomek. A s čárkou minus 15 lomeno 15. Tentokrát mínusy před oběma členy. Vynásobíme minus jedničkou, zbavíme se a zbavíme se zlomku. Takže 30 se rovná A s čárkou minus 15, takže A s čárkou se rovná 45 cm. No a poslední část toho příkladu, výpočet předmětové vzdálenosti, zase využíváme tento základní definiční vztah, s tím, že zase budu dosazovat, abychom se sem vešli. Takže méně 2 se rovná minus zlomek A s čárkou, takže 45 lomeno A. Zase násobíme minus jedničkou a nám vychází 22,5 cm. Takže tímhle tím příkladem jsme si ukázali vlastně tu aplikaci
těch příkladů nebo těch variant, které jste kreslili minule. Takže doufám, že tohleto aspoň v této fázi je vám jasné a že pak příklady, které dostanete k výpočtu, že si s nimi hravě poradíte. Takže zatím děkuju.